Už zase? Já ne. Dobrý kokot. Já o něm nevím. Ne, vůbec. A proto jsem viděl... Ty pičo! Ty pičo, Italové řídí líp. Ty vole, místo toho, aby byli rádi, ty vole, že jim dávám nějaký zkušenosti, ty vole, za zombíky. U mě ještě remca, Ivane. 25 exů, který jsme mali chcete všichni, jo. 200 to dává, vole, co povídáš? A to už je detail. Ty vole, ona jak to nakouřila za nás, ne, ty vole. Hurá, už s tím nepřijde pohlu. Tu ženskou probovat. A Ivana už se odevzdala sama. A tohle auto je moje, hajzle. Zlomysl mi po domácku vyrobený dvojitý nůž. Kurva. Aha, já mám taky plný ten. Taky, no. Chcete kladivo nebo něco, já u toho mám strašně málo. Jde, tak to pojďte tady. A už stojí po domácku vyrobený nůž. No jistě, ten si vezmu. Děkuji. Tak. Tady máte na zemi pádla, kdybyste chtěli. To už asi nebudem potřebovat na první level pádla. Ale... Nic ale dávají to pěkný. Hele, a tady je na odevzdání asi nějaký quest. Pěkný. Aha. Dobrý, a tady můžeme pobrat nové questy a všechno. Hlavně veškerý looty. Tam se šli? Do toho majáku, tady se další NPCčko. Jo, ale tady je totiž ta Maggie. Jo. A prostě nemůžu mluvit. Vy jste tady už někdo s ním mluvili, nebo? Jo. Aha, ok. Jo, musíte pak do těch dveří. Tady je ten James Stain, se kterým se musí pokecat, ale musíme tady bejšit si. Jo. Jo, vydrž. Držím. Ostatní hráči na mě čekají, jo. Vlastně jak rychle stále z vlady pobrat všechny ty questy, ty vole. To je výhled. Jako z majáku. Neskočit? Ne, bohužel ne. Se, kurva. Musíš do majáku a tam jsou dveře na maják. Ta hra má tak příšernou fyziku. Má to úžasnou grafiku. Celkem jo. Víš, kde jsou ty dveře, nebo ne? Jo, zřejmě jo. Super. Pomozte lidem v okolí majáku. To je super quest, ty vole. Takže jinak quest typu poberte questy. Tak nějak. Nechci tradovat, chci prýt z toho majáku. Tak. Kurvní do prdele, ženská, tlustá, hnusná. Co to je za zvuky? Kde jste? Tady jsou tři auta, hustý. O, Deo bomba. A počkat, tady něco je? Deo bomba, aha, jo. Zajíne, vem si auto. Já se mu tady to nový. Hele, máme tady ještě týpka, u kterého musíme být všici. Kurva! Nahoře zas, nebo kde? Ne, dole. Ok, běžím. Kde? Jo, vidím. On by nás měl pustit dál. Máš dobrou zbraň, chválím. What? No, ten srp. No jo, takhle. Jo, jsem dostal. Jo, keci, nemáme odevzdat za nějaký quest u syna moje? Jo, máme. Pust nás do tý dílny, ty. Dobrý, tak chcete udělat ještě tu benzínku teda? Tak tu máme hned tady jeden zad. No, dobrý, tak uděláme benzínku a to asi bude pro dnešek všechno, hele. Už tak to bude stříhání jak prase. Beru auto. Tohle moje. Beru nejvíc bráně. Počkej, to je Zainovo, moje bývalý auto. Zas někdo někoho pře. Já dopíče, naučím se řídit, vyčuráci. Bro kokote, nehraj si na Nikisku, hele. Dobrý? Počkejte, dáme si závody, srovnejte se tady. Ne, já na tebe seru, vole. Tak bro kokote, srovnáme se. I tak tam budu první. Jako je, když srovnáme se, oni vyjeli, to jsou hajzli.
Doufám, že... Kurva. Ve vašem zájmu doufám, že nemáte to auto s bombou na korbě, hele. To... Ta bomba nějakou zádnou... Počkej, kde se ty hovado. Tak já myslím, že ty vrata půjdou plánovat, vole. Au, no jistě. A víte někdo, kam máme jet, protože... Jo, tady je benzínka. Však jsme tady. A co tady máme dělat? Vzít benzín. A naložit do aut. Jestli s tímhle, s tím ocasem. Jestli nás pustí dovnitř. Neskakej mi po autě, ty zmrde! Vypadni botama, ty hajzle! Máme prázdný kanistr, potřebujem ani nevím kolik. Dobrý. Já mám pocit, jestli 4. Myslím, no, tak to dejte na jedno auto, teď to netaháme nějak. Tak hlavně někdo otevře, to vole, když někdo je tak chytrý a zavře. No já mám takový pocit, že nejdřív je musíš ale hlavně naplnit. Než... No jasně, no. A kdo zase zavřel ty dveře, ty vole? Nějaký expert. Nemůžu v červený hodit. Sukínce, řekl bych. Doslova já zem... No tak je nech otevřen a nezavírej. Nám nejdou, ani otev... Nám nejdou ani otevřít zevnitř, totiž. No tak jasně, když neseš kanister, tak ještě aby si uměl otvírat dveře. Víš, to mi nenapadlo. Ta souvislost. Protože běžně člověk nese kanister ve dvou rukách, prostě do piče, kdo to vymyslel. Tak třeba je plný, něčím jiným než palivem. O, oh, halo, další úroveň, nice. Jo, tady nějaké jídlo. Ohni jsme v kůle, co chci lukovat. Dostat? Je to tady nějaký zamrdaný zombík. A je to na téhle benzínce, není to na té druhé? Já nevím. Máme jít někam dozadu a na. Aha, já už vím. Hello, bitch. Hello, motherfucker. Je, proč mi to nejde hodit? Aha, jde. Čau. Aha, tady je žebřík. I'm gonna kill you. OK, no. No, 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 fuck. Já tě zachráním, Roku Koten, ale nebude se ti to líbit. Bacha, máš za sebou kanistr. Já, jako, bombu. Ale já jdu po vás házet nějaký krabice, co vy na to? Mrt s tím. What the fuck? Co tam kurva děláte? Zapínáme benzínku. Ono hoří, nemá ani jednu ruku a jde po mně. Další ten autíčko. Ještě žije, jak? No sláva. Další ten autíčko. Good job. Další autíčko. Asi nemáte nikdo trojkový vodemykání, co? Ne. Já jsem zatím nezjistila, kde to kurva mám jako vyletostek. Mně přijde, že to má asi jenom jedna postava, nebo? Ne, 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 je to všude. V tom survival stromu vpravo, ale je to až někde v půlce. Jo, už to vidím. Přežití, no. Jo, tadyhle se otevří zám... jo. Nevadí. Mně se líbí, jak už skládáme asi 8 kanistr na ty auta. No dobrý, no a teďka musíme... Jo, teďka musíme natankovat. A na co je nám ta bedna tady ta? Nech mě Joha. To kurva dejt! Jo, ale zombíci utočí vždycky, jak tam dáme kanistr. Ty tohle to ale není tvoje auto, to je to z té garáže, co děláš? Aha. Už to jsou zombíci, bacha. Já jsem myslel, že to je jediný, který je právě, že to víš. Jaj, ty vole, ale jak už hned na mě jela. Tak to mělo být jediný auto s vole s oknem. Já prostě čepujte benzín, nehádejte se o auta, už je to načepováno. Vej do piče. Pane, jste spali, dobrý, dávám tam další. Už tady je bedna. Pojď bedna. Kanister s palivem, mi nejde vzít ten kanister bez paliva, ale... Takže každý jde jedno auto, jo? No a počkat, vy už máte načepované všechny 4? A nebo stačil jeden? No jako víc jich asi načepovat nejde, ne? Aha, já si myslím, že musím všechny 4 načepovat. OK, no. A tohle auto je rozbitý, tak jo, no. Tak tam teda jedem? Já kurva nevím. K majáku, aha. Ale hlavně čekám, jestli tady někdo veme, vole, to čtvrtý auto. Já mám auto.
Oni už tam je pět, víš? Hele, tady je nějaká bedínka. Dobrý, questy se odezdávají u majáku, nebo minimálně jeden, jedu tam. Pararira, paparira. Proč je ten volant kurva napravo? Kdo to má ovládat? Ty. Kurva. Vtipný je, že máme všichni auta, ani jeden z nich neumí volat. No dovol, já jsem naboral teďka poprvé. Podruhé. Leží. No, tak teďka nějaký čurák naboural do mě, ale to se nepočítá. Nejo, to se nepočítá, bacha na něj. Počkej, nemal nějaké itemy dobré? Vyřazující po domácku vyrobená mačeta. Náhodou umím řídit pěkně, náhodou. Do piče, já dostal si. No, umíš řídit pěkně, protože nikdo nemá odvahu ti říct opak. Protože co kdyby si ho po náhodou vezlo. A teda píča tady zaparkovala, vole, pěkně, vole, do prostředka, vole, vjezdu. O tom nic nevím. Teď do držky, hajzle. A ty zombie apokalypsa, oni se hádají, byli parkování, ty vole. Kde se tu odevzdala ten quest, kurva? Benzín nebylo, mám zahodit, nebo co? No benzín se odevzdala jinde. Teď musíme řešit, kde odevzdat questy. Těchy questy? No tady je fajka, že máme odevzdat quest. Jenom, že k tomu musíme splnit jiný quest, protože tadyhle ten bocas nás musí pustit dovnitř. Aha, tak to řeknu. Dobrý, tak tím pádem jdeme zpátky k Sim na Mojovi. Počkej, a proč se tady neportnem k němu? No protože to bychom nemohli vzít ten kanister s palivem, ne? Jo, to potřebujeme k němu, jo. Jo, tam on chtěl se přece spalit ty mrtvoly. Oh, vyřazující po domácku vyrobená mačeta. Jo, to jsem říkal, to tam mám taky. A nebo exotický nůž na cukrovou třtinu. Ty nůže na cukrovou třtinu dávají šilený damage, ale houby vydrží, no. Ano. Já bych rád viděl za sebe. Dobrý, jedu k syna Mojovi, dělejte si tu, co chcete. Já jsem tě patal. To rozlížení v tom autě při řízení je ale šílené. Souhlasím. Že tu nejsou brzdy, bych přežil, ale... Vy jste mi zabrali auta, já jsem měla to úplně vlevo. Ne, ale hrozné, protože ty auta jsou fakt rozdílné. Ale jak to svoje do píče? Tak dobění. A ty ho máš pojmenovaný? Jo. Aha, no dobře. Kurva! Aká. Au. No piče. Tak po třetí, no. A já nabourám kvůli němu, vole. Dobře ti tak. Didit. Kunda. První. A kam jste jeli, ty vole? Takhle se pojďme. Ačkej, nahledovka. Kde jste? Ale tamhle. Jsi na moje. Tyva, tady máme další auta, jako jo. No dobrý, musíme všichni. Já jsem se z vás rozkašlal. Nejlepší jsou ty auta, všechny kanistry na korbi. A dovezli jsme jeden naplněný. No, tak aby se neřeklo... Tak tam takhle připarkujeme ještě čtvrtý. Jo. No jistě, a tam to, dívej, co jsi udělal. Ty Tetris tady. Za chvíli tě auto zvěří. Aha, Pate! Hala. Nikiska dojela. Počkej. Ale jak se tam vcucne. Nebo jí to zavře vratou. Jsem se koukal dozoru. Ale tam nic nejde vidět. Tak na tohle si počkám. A hele, jak tam zajede? Nezajede. Zajede? Nezajede. Ale ještě já to přeparkuju. Já jsem myslel, že tu ještě ta bomba se mě po vás chtěl hodit. To tady už není. Hlavně, že rozsvítí, ty vole. To tady srovná půlku fronty, ty vole, jenom aby se vešla do pověstu. Dobrý, ale lidi, questy. Čekaj, energeťák. Jaj, dobrý. Ty vole. Zaparkováno. Jako když ti tvůrci tvořili tuhle hru, tak přesně takhle si mysleli, že se bude hrát, no. A čeká se na vrchní parkérku. Ty vole, kam už to parkuješ? Je takové... Myslím, že to nikdo neví. Je takové, když si chce auto zaparkovat až do postele. Co tam děláš?
Já jsem se trochu svekla. Můj bakalářský titul nestačí na to, abych pochopil, jak se tam dostala. Počkej. Hej, či jde mi pomoc, dopiče špatný místo. Jde mi pomoc, najděte bombu. Ne, to vyřešíme. Já pořád se dám doleva, kurva. Hlavně na mě nenajíždějí, prosím mě, protože už se trošku dostávám někam. To je piča. Jasně. Mrdo mě. Počkat, já mám tu DL bombu vlastně, to by mohlo pomoct. Aha, nemám, tak to bude recept asi. Díky. Který hovado za to zouvá, vole? What the fuck, vole? Tak co máme, ty voliš? Parkour, parkour. Jej, dopředu, vole, tlač něco! Pojďte prvá odevzdat ten quest. Nebo ty mrtvoj tady zhněl úplně, než to zapalíme. Ty znova ještě oživnou. A vyhráváme. Pojď do té garáže zpátky. Jo, já si jdu vycraftit do bombu, jenom abych vás zabil. Tomačka! Jo, ale zrovna nejde skákat, jo, ale dík. Co to, kurva? Kam jsem se to dostal, ty vole? Zajde. Mně přijde, že to auto začíná vynechávat. A kurva, to jdu pryč. Pryč. Já vidím něco, co vidět nechci. Je s tebou. Ty jsi čurák. Sláva. Jdem odevzdat quest. Prejde. Já si vykraftím další. Já nevím, vy máte nějaké psychické postižení, které vám brání ten quest odevzdat, nebo o co jde, jako? Way too many to count. Jo, tak mypická, jo, tam hlad. Takže já to tam hnedka budu, jo? Do piče, to má ovládání. Už zase? Já ne. Dobrý kokot. Já o ničem nevím. Ne, vůbec. A proto jsem viděl... Ty pičo! Ona to po mně prostě hojí auto, ty vole. Zvládla se to, ale jsi v piči, já jsem se sekla. No, to nevadí. Ale zvládla se. Dobrý. Konec pičo, kde jdem to podpálit. Hlavně odevzdat, vole. Já mám chuť tu Nikisku přihodit na hromadu, ty vole. Ale... Vystupuj, dělej. Vypakuj to, vole. Nebo si jdu vyrobit na bombu. Jsem v kroužku. No ale, děkuji, to by mělo stačit, piče. Ejo, řekl bych, že mezerník je lehce mínus. To asi musíme dát všichni, aby se to přeskočilo, a já to určitě dávat nebudu. Cože? Že musíme dát všichni mezerník, aby se to přeskočilo, myslím. Ona dá za všechny ještě navíc. A jedno. Mně přestal funguje mezerník. Ne, že bych se divil, no. Ale tadyhle máme nějaký questík na odevzdání. O, Molotov koktejl, gimme. A máme další questy na přijetí. Jo. Vlastně, uber si životy, není problém. Piče! Co se tady dělá, jaký magor? Já se tam radši už ani nedívám, hele. Já se taky nedívám, jenom okolo procházím, víš, jako... No, odevzdáme ty questy a stačilo pro dnešek, hele. O, zdrcí si sr. Já myslím, že my jsme tady pro to turistické středisko větší pohroma než ti zombíci, jako. Já si myslím, že auto na pláži by nemělo být. A ty si jako myslíš, že když je někdo auto, že nemůže jezdit na pláž, nebo co? A jak tam auto dostaneš? Tak jako chceš to vidět? Ne, vole, už to nedostali nahoru. Či, kde seš? Na pláži! Aha! Já už tě asi vidím. Yep. To seš ty, no. To seš ty.
Ty vole. Můžeš mi říct, proč tvoje auto zastavil hrad z písku? Nevím. Protože to není z písku, ale z cementu. To je takový ten, jak ve snowboardiacích, nebo kde to bylo, kde postavili to sněhuláka přes ten betonový patník, nebo co to bylo. A ono chtěl se rozjet tím autem. Oh, ty vole. Dobrý, hele lidi, já myslím, že máme poodezdané questy, pro dnešek stačilo. Kurva, jak co to auto dovést zpátky. Já už nemám materiály na deo bomby, takže končíme, hele. Kurva! Hele, jsi šmejko z pláže. Já jsem našla... Počkej, oni jsou na pláži? Já našla... Aha, jeden je na deštníku, jasně. Když on je na deštníku, tak lagunu, já... kurva! Když on je na deštníku, já půjdu na strom, nepůjdu, au. Tak skoro, ale je normální tady najít lagunu, ty pičo. Nevím, zeptej se majitelu parku. Pičo. Au, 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 dobrý, žiju. No, jo, ještě žiju. Dobrý, hele, lidi, stačilo pro dnešek, tak díky za to natáčení. Počkej, já něco našla. To bude objev světa, ty vole. Počkej, já musím prvně zabít tady ty svině a pak můžu něco dělat. To nedopadne dobře. Už vidím, že je 250 metrů daleko. Ty vole, kde je až? Family friendly content. Ona je úplně na začátku až. Ani no, ale... dál ještě. Co to kurva je? Chlast? Navící páčidlo, alkohol. Další alkohol. Dobrý lud. To zní jak naše lednička. Dobré vědět. A dobrý. Dobrý, hele, já se tady schovám do popelnice. A... já zkusím docestovat nějak zpátky mezi tím. Jako, takže... jestli tohle video bude mít nějakou sledovanost, tak natočíme další. Takže nenatočíme, protože skoro žádný video nemá skoro žádnou sledovanost. A tak mám tam třeba, mám tam třeba 10 views. Ha. Kurva, ty máš jiný čistě stanovit. Já jsem ti navrhnul, natočíš porno, ale myslím si, že bys měl minus 10 views. No nevím, jestli úplně funguje takhle. Plus ver na YouTube. Já jsem byl těma dveřma. Já jsem měl nějakým stanovišti, vole. Kde to kurva zase do píče? Pustu vedle, kurva. Nakupovat, vole, ztratí se v malém městě, vole. Ha, vedle, vole, vedle. No, už mám jenom dva, to už nebudu pítat. Dobrý, já radši jdu někam do prdela. Dobrý, hele, lidi, stačilo. Už děláme bordel fakt dost dlouho. Takže dík a zase někdy příště. Čau, čau. Čau, do píče! Kora, to je zas rozloučení, ty vole. Jo, zdar, zdechni, já musím o to dojet.